postavíme si Prahu novou, nejlépe poblíž Moskvy. Okolo Blázince pokvetou moruše. První text je přepisován Zdeňku Nejedlému, autorem druhého je Pavel Homer Ambroš. Mluví tu portrét Zdeňka Nejedlého od Emanuela Famíry a Homer Jana Baucha. Emanuel Famíra vyrostl v nuzných poměrech, což nasměrovalo jeho příklon ke komunistické ideologii. Narodil se v Hlinsku v roce 1900, po smrti matky se otec s dětmi přestěhoval do Prahy Libně. Emanuel Famíra byl člověk všestranně nadaný a akční. Vyučil se nožířem. Jako tanečník samouk se vypracoval na solistu baletu Národního divadla. Vytvořil ve své době unikátní pomník hospodářské krize, který v roce 1933 odhalil právě Zdeněk Nejedlý. Maloval, pracoval jako projektant památníku Národního písemnictví na Strahově, za druhé světové války zastával post šéfa baletu Národního divadla a později ředitele výtvarné školy v Praze. Po válce se však aktivně podílel na chodu spolitizovaného kulturního aparátu. Umírá v roce 1970. Portrétista a portrétovaný, v tomto případě Emanuel Famíra a Zdeněk Nejedlý, vytvářejí poměrně symbiotickou dvojici, jak svým multitalentem a schopnostmi, tak svou politickou angažovaností. O dva roky starší Jan Bauch vystudoval Vysokou školu umělecko-průmyslovou. Akademii výtvarných umění po neshodě s Maxem Švabinským po třech letech studia opustil. Jan Bauch vyrostl v otcově řezbářské dílně a sám o sobě řekl, že je malujícím sochařem. Tvorba tohoto solitéra, který se nepodřídil požadavkům oficiálního slohu a stal stranou programových spolků i hnutí, je často označována za barokní. Jan Bauch nezřídka používá ke hnětení malby, na plátně špachtly, intenzivně barevná struktura obrazu se často podobá reliéfu. Cesty do Řecka obrátily umělcovu pozornost k antické mytologii. Sochařská témata Jana Baucha jsou různorodá, nicméně v 70. letech vznikají portréty antických hrdinů, Homera a Odysea, obrazy lidského utrpení, ale také odvahy a houževnatosti vzdorovat nepřízní osudu či nesvobodné společnosti. Pro Bauchovu tvorbu typické dramatické vyjádření můžeme pozorovat i v této expresivně pojaté podobě Homérově. Jan Bauch své demokratické smýšlení spolu se zaujetím pro diskuzi a touhu po autentickém uměleckém projevu předával dál i jako pedagog na Vysoké umělecko-průmyslové škole. Právě v období zrodu této plastiky v 80. letech se tento již bezmála 90-letý národní umělec bere za obnovení svobodných výstavních, přednáškových a diskuzních aktivit, čímž se pro mladé tvůrce stává také morální autoritou. O generaci staršího Ladislava Šalouna, autora památníku mistra Jana Husa na Staroměstském náměstí, asi není nutné příliš představovat. Studoval v Reinerově kreslířské škole a po nezdařeném pokusu o přejití na umělecko-průmyslovou školu absolvoval soukromé školení u Tomáše Sejdana a Bouslava Šnercha. Ovlivnili jej Josef Václav Myslbek a August Rodin. Mezi jeho oblíbené autory patřili renesanční mistři, především Michelangelo. Tvorba Ladislava Šalouna procházela přes naturalismus fázemi secesně symbolistními i klasicizujícími. Účastnil se soutěží, z nichž vzešlo mnoho slavných realizací, rád spolupracoval s architekty. Mezi nejvýznamnější patří sochařská výzdoba obecního domu nebo nádraží Františka Josefa I., dnešní historické části hlavního nádraží v Praze. Vedle sochařské práce publikoval teoretické statě, navrhoval průmysl design, obálky knih, jako umělecký poradce hlavního města také pečoval o městské muzeum. Opuková podobizna Svatopluka Čecha, která se v naší expozici sklání k přicházejícímu návštěvníkovi, je variantou bronzové bysty učené pro Panteon Národního muzea. Jan Zpěváček vložil Svatopluku Čechovi do úst úryvek z jeho díla Lešetínský kovář. Po první světové válce se v dílech Ladislava Šalouna zrcadlí slavnostní atmosféra vzniku společného státu Čechů a Slováků, projevy národní hrdosti a oslava významných osobností. Před válkou se Praha zejména díky Josefu Václavu Myslbekovi a jeho starším žákům stala jedním z významných sochařských center a toto propojení zejména s Paříží stále trvalo. Svědčí o tom ku příkladu reflexe Šalounovy tvorby v dobovém francouzském tisku. Mezi přátelé Ladislava Šalouna by patřili například Josef Váchal, Alfons Mucha, Bohuslav Reinek či František Bílek.